Vidím třída, posaďte se. Dnes si povíme něco o zubaři a plísních na zubech. Takže, první zásadou je čistit si zuby. Je vypadat nějak takto. Když se budete pravidelně a čas počistit, může to dopadnout až do té doby, než se celý vyčistíte. Takže to nemůžete mít nic. Takže, vytáhněte si deníčky a pište. Dne 22.8. si zajdu k zubaři. Tečka. Pod nadpis ústní hygiena. To se taky napište. No. A teď diktuji, tedy cituji mého zubaře. Takže. Zastavte se prosím na kontrolu, já vám prohlídnu vaše zuby. Ráda to udělám za menší poplatek a možná bude i nějaký ejchuchujuchuchu. Takže. Kouření nespůsobuje nic ze zuby. Já kouřím a zuby mám jako řípka. Jo? Takže, když jsem jezdil motocross, tak... Počkejte moment. Tak jsem jako byl hvězda, holky na mě letěly, všimněte si mé pit postavy. Jo? Viděl jsem maka, musíte si udržovat hezkou kondičku. Konec.